Věděli jste, že první internetový vyhledávač, archív, neuměl vyhledávat celé webové stránky, ale prohledával jenom seznamy souborů uložené na FTP serverech? V polovině 90. let se potom začalo dařit takzvaným předmětovým katalogům. Předmětový katalog fungoval tak, že libovolná stránka byla zařazena do nějaké logické struktury a k té jste se museli postupně proklikat. Takže například mého oblíbeného filozofa, Martina Heideggera, byste našli tak, že byste šli osobnosti, mrtvé osobnosti, světové osobnosti, Německo, filozofie, fenomenologie a tam někde by se zřejmě nacházela škatulka, ve které by byly stránky, které se věnují i Martinovi Heideggerovi. Takový způsob vyhledávání má ale velké limity a tak se někdy okolo roku 2000 objevily první fulltextové vyhledávače. Fulltextové vyhledávače se najednou umí dívat na to, co je obsahem stránek a umí v nich efektivně vyhledávat. Přemýšleli jste ale někdy nad tím, podle čeho jsou řazeny výsledky vyhledávání? Přesnou odpověď vám nikdo nedá. Jde o výrobní tajemství, které znají jenom inženýři konkrétních vyhledávačů. Ale to, co bezpečně víme, je, že existuje, například pro Google, něco, čemu se říká Google PageRank. Jde o číslo, které říká, jak vysoko si stránka stojí oproti všem ostatním. Je konstruováno velmi složitě a všechny parametry dobře neznáme, ale obecně lze říci, že pokud má web vysokou návštěvnost, je bezpečný, uživatelé tam tráví hodně času, anebo na něj vede velké množství odkazů z jiných webových stránek, jeho hodnota v PageRanku roste. Výsledky vyhledávání pak fungují tak, že když vy zadáte nějaký vyhledávací dotaz, tak Google skonstruuje množinu stránek, které by pro vás mohly být relevantní, a ty potom se řadí tak, že úplně nahoru dá ty, které si zaplatili reklamu, a potom následují stránky seřazené vlastně podle PageRanku od nejvyššího po nejnižší číslo. Jakkoliv toho webové prohlížeče a vyhledávače umí dneska prohledat velmi mnoho, nevidí zdaleka vše. Existuje něco, čemu se říká skrytý internet. A jde o část sítě, která není zaindexovaná a vyhledávače ji proto nevidí. Jde o firemní stránky, které jsou určeny čistě pro zaměstnance, databáze, znalostní báze, informační systémy a spoustu dalších podobných případů. A samozřejmě část tohoto prostředí tvoří i něco, čemu se říká darknet. Darknet, neboli temná síť, je spojená s obchodem se zbraněmi, drogami nebo dětskou pornografií. Jak velký je tento skrytý internet, nevíme. Některé odhady říkají, že 80%, jiné říkají, že pouze 20%. Vyberte si.